Dobrý den, představím vám výukovou aplikaci, která uvádí základní informace o chemických prvcích a jejich uspořádání v periodické soustavě prvků. Dále testuje značky a české názvy prvků. Po klepnutí na základní informace o prvcích a výběru prvků se zobrazí základní informace o vybraném chemickém prvku. Tyto informace uzavřu klepnutím na křížek vpravo nahoře. Můžu si také vytáhnout z vrchu legendu, která ukazuje základní informace o prvku, které jsou uvedené v periodické tabulce. Abych se vrátil do nabídky programu, klepnu na šipku zpět na tabletu. Pokud klepnu na výběr periodická soustava prvků, ukážou se mi některé společné vlastnosti prvků v periodické soustavě. Mohu třeba rozlišit kovy a nekovy, zvýrazní se mě také polokovy, mohu rozlišit skupenství prvků, vidím zvlášť brom a rtuť jako kapalné prvky. Takto se mi zvýrazní skupiny prvků a prvky s podobnými vlastnostmi. Výskyt prvků. A vždy si můžu nahoře vytáhnout legendu, která ukazuje bližší informace k tomu barevnému zobrazení v tabulce. Tato tabulka periodické soustavy tedy nabízí přehledně více informací než tištěná tabulka a žáci ji proto více využijí. Pro návrat do hlavní nabídky klepnu opět na šipku zpět na tabletu. Nyní už k vlastnímu testování. Mohu si zadat test značek prvků anebo test českých názvů prvků. Když klepnu na test značky prvků, objeví se mi tabulka a tady už jsou vybrané namátkou některé prvky, kam budu dopisovat značky. Můžu postupovat náhodně, že si vyberu kterékoliv políčko a do zadávacího políčka nahoře zadám značku. Potom klepnu na klávesnici na hotovo. A zelená barva mi ukazuje, že jsem zodpověděl správně. Můžu si potom zase náhodně vybírat další prvky, případně klepnu na tlačítko další a je mi vybráno tabletem políčko. Po dokončení zadání klepnu na tlačítko hotovo. Nyní si všimněte, že ačkoliv jsem zodpověděl správně, tak je ta odpověď označena jako chybně, protože jsem při zadání udělal mezeru a tablet tady toto rozlišuje také. Takže se musím při tom zadání dávat pozor na malá velká písmena a jestli v tom zadání neudělám mezeru. Nyní už byla odpověď označena jako správná. V testu se podíváme ještě na poslední možnost, na testování českých názvů. Klepneme tedy na tabletu na šipku zpět. Vyberu si některý z prvků a zapíšu český název. Podobně můžu pokračovat. Vždycky dostanu zpětnou vazbu, že jsem odpověděl správně. Pokud zadám znovu test, tak se mi vždy vygeneruje nový test a žáci si tak důkladně procvičí značky prvků, názvy prvků. Tato tabulka je velice užitečným nástrojem pro výuku, ale i pro domácí procvičování učiva. Děkuji vám za pozornost.